Výsledkem snažení o nalezení maximálně komfortního stanu v řadě outdoor je právě stan Bizon. Vyrábí se ve dvou variantách, to je Bizon pro 4 osoby, který stojí vedle mě, a Bizon pro 3 osoby, na kterém vám ukážeme stavbu. Díky klasickému křížení tyčí, kdy ten stan je samonosný, jsme získali prostornou ložnici a tyč, která zvětšuje předsíň, nám zaručuje, že v ní můžeme vařit za jakéhokoliv počasí, a navíc z druhé strany, kde je druhý vchod stanu, je apsida, kde můžete také bez problému odkládat věci před nepříznivým počasím. Pojďme se podívat na stavbu Bizonu 3. Při stavbě, když skřížíte a zafixujete tyče, ložnici pomocí této olivky připnete k tyčím a pomocí těchto háčků nacvaknete na duravrapovou tyč. Duravrap je vlastně zesílení té tyče, které zamezuje tomu prasknutí a zvětšuje odolnost té tyče při tom ohybu. Jsme uvnitř ložnice Bizona 3, což je menší varianta Bizona 4, rozdíl je pouze ve velikosti, to znamená, že ta 3 je pro 3 osoby, 4 pro 4 osoby. Ukážu vám jejich společné rysy. Podlážka, kdy každý ten šef té podlážky je podlepen kvůli průsaku vody, je i zvýšená, aby když hodně prší a nafoukává, tak aby neteklo dovnitř do ložnice. Po bočních stranách najdete kapsy, tyto kapsy jsou po obou stranách ložnice. Moskytiéra. A v kopuli nalezneme praktickou poličku. Tady jsou ještě šňůrky, do těch šňůrek, když nepoužíváte tu poličku, můžete třeba zavěsit čelovku a osvětluje to celou tu ložnici stanu. Tu moskytiéru nebo tu ložnici, ve které teďka jsme, tak když jsou teplé letní noci a opravdu nehrozí, že by pršelo, tak můžete v ní spát jako v praktické moskytiéře, jste ochráněni před nepříjemným hmyzem. Oba dva ty stany mají dva vchody, to proto, že když v jednom máte věci, abyste druhý mohli vycházet, a oba dva ty vchody se dají buď rozepnout úplně, anebo v případě těch teplých nocí si rozepnete jenom tu část, která otevírá moskytiéru. Pojďme si přehodit přes ložnici Tropico a tím zkompletujeme celý stan. Přehodili jsme si přes ložnici Tropico, což je nepromokavá vnější část stanu, a stejně jako podlážka i tady jde vidět, jak jsou švy podlepeny. V případě tohoto modelu, což je Bizon 3 a Bizon 4, už při stavbě ložnice si vybírejte místo, kde bude hlavní vchod, a u té ložnice to poznáte tak, že tady jsou dva kotvící body pro tyč. Tohle je kotvení ložnice a tady zakotvíme tyč předsíně, která prochází vnější stranou Tropica. Má samostatný tunel, který je tady označen, a stačí protáhnout, vypnout stan a je hotovo. Pojďme se podívat na technické detaily u stanu Bizon, které jsou společné jak pro Bizon 3, tak pro Bizon 4. Zadní vchod, který je dostatečně prostorný a slouží k vycházení, když v přední předsíni máte spoustu věcí, je krytý légou proti stékající vodě. Co se týče Tropica, tak kotvení Tropica z ložnicí provedete jednoduchým nacvaknutím klipsy a následním dotažením a tím vypnutím Tropica. Dále pak oba stany mají větrací otvory, okýnka, které jsou ve střeše, mají takovéto spěry, aby držely tvar, a navíc tady je léga, která zabraňuje vefoukávání vody v případě deště a větru. Ta voda by vám tekla dovnitř do okýnka, toto zabrání tomu, aby neteklo. Samozřejmostí jsou uzavíratelná okýnka. Všechny stany společnosti Husky mají vypnutí na šňůry. To vypnutí je ze všech stran. Je to proto, abyste zvýšili stabilitu toho stanu v silném větru. Tady stojíme před hlavním vchodem do stanu Bizon, což je jeho největší chlouba, opravdu prostorná předsíň. A ty varianty toho otevření nejsou jenom takto, jak máme teďka my, ale ukážu vám ještě jinou variantu. V případě, že fouká vítr do čela toho stanu, tak stačí, když si to zapnete takhle, tento kolík použijete na vypnutí těch dveří,
a tuto část srolujete. A máte závětří ze tří stran a zmenšený vchod. Součástí obalu na stan je jak návod, tak opravárenský set, ve kterém naleznete trubičku, která slouží v případě zlomení do ravrapové tyče jako dláha, záplaty, ať už je to moskytiéra, ložnice, podlážka, tropiko, lepidlo se štětečkem, náhradní háčky a klipsu. Tak toto byl stan Bizon. Bizon pro 3 osoby a Bizon pro 4 osoby. Můj favorit v řadě outdoor. Pokud hledáte stany, které jsou prostorné, velká ložnice, velká předsíň, 2 vchody, tak zvolte právě stan Bizon.